Další interesantní použití asaj, tentokrát sušenýho. Toto je základ namíchaný vajíčka, cibulka, slanina a vejce. Dáme vajíčka zamícháme. Máme hotový vajíčka, tak nahoru jenom zasypeme. Trochu asají, čaložičku stačí rozmíchat, hotovo. Rychle si na talíř. Také to vypadá. Tak vypadá i bez asají, s asají. Jdeme na to porovnávat. Dobrou chuť.